Já jsem na to, na takovýhle úvody. Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Tentokrát jsem zvolil za tuto lokaci, protože jsem tady už točil pár takových sluníčkářských videí a dnešní téma se toho bude dotýkat. A aspoň si můžu hodit nějakou podkladovou hudbu a tak. A udělal jsem mi dobře, protože já jsem od rána věděl, co budu točit, ale teď se mi přes dopoledne pěkně to uleželo. Zapsal jsem poznámky a můžeme se do toho pustit. Mám dneska dvě témata. První je právě takový vykopávací, týká se to těch útoků ve Španělsku, o kterých určitě tak nějak víte, takže já chci vypíchnout nějaké věci, co mě zaujaly po tom, co jsem se o tom čet. A v druhé části bych chtěl říct teda něco o svý sluníčkářské misi a o tom, jaký tam jsou změny a co se tak nějak událo. Už jsem něco naznačoval v těch videích, jak se mi proměňuje myšlení díky prostě diskuzím. A teď se mi to nějak vyjasnilo ještě víc, takže to bude v té druhé části. Počkejte si na to. Tak jo, Španělsko, Cambrils, Barcelona. Tam je pár věcí, které mě jakoby zaujaly. Nějaký report z toho, co se dělo, to prostě nemá smysl dělat, to stejně dobře víte. První, co tady mám, je jakoby ta poznámka, že vlastně ty Španělé a Španělsko, ty mají obecně s tímhletím, když řeknu tímhletím, do zkušeností. A tím myslím, jak muslimy, tak i ten terorismus a tak, jo. Protože vlastně, kdybych asi dával pozor na Gimplu v dějepisu, tak budu to vědět a nebudu se to tak překvapený. No, ale že prostě, jakoby Španělsko, celý Pirenejský poloostrov byl prostě pod nadvládou jakoby muslimů vlastně celý středověk až do nějakého 15. století. Takže to má velkou muslimskou historii, je tam prostě i spousta památek, zvlášť na jihu. Právě z této doby. Takže s tím mají zkušenost. Zároveň mají zkušenost jakoby s tou muslimskou komunitou, jo? Že je tam přes 2 miliony muslimů. Hodně z nich jsou to jakoby konvertiti prostě španělský a žijou tam samozřejmě míru a pokoji jako správní muslimové. Jo, ale že to tam prostě nějakým způsobem funguje. Jo? A i po těch útocích samozřejmě zase ta komunita muslimská je odsoudila ty útoky, což oni musí udělat. Zároveň to třeba chtějí, jo? Třeba s tím nějak potají souhlasej, ale prostě chtějí být nenápadný, že jo? Takže s tím jakoby budou souhlasit, takže je to tam zvláštní, no. Zase jsem schytal nějakou výtku z toho druhého tábora, už ani nechci říkat nácičkové. Jakoby co teď ty španělský sluníčkáři, kteří chtěli vítat uprchlíka, teď tam mají tohleto, jo, takže tohle já stejně nepovažuji za relevantní otázku, protože prostě to jsou obojí je prostě složitý, no. Ale že každopádně to zase tak nebylo tam asi pro ně překvapením, protože oni mají i zkušenost s tím terorismem, jo. Ať už s baskickým terorismem, jako, jak tam jsou snahy o nezávislost, ale i s tím muslimským, kdy prostě naposled v roce 2004 Al-Qaida prostě v těch vlacích zautočila a umřelo tam skoro 200 lidí. Tak to bylo jako fakt masakr, jo. Ale od té doby vlastně přes kolik, že 13 roků, jakoby nic. A není to tím, že by ty teroristi tam nic nedělali, ale je to tím, že prostě ty Španělé a ta jejich policie, tajné služby, že s tím fakt umějí zacházet, dokážou se pohybovat v tom podsvětí, dokážou prostě ty teroristické sítě rušit a jakoby hodně toho zastavit. Jen v minulém roce prostě zatkli 69 prostě teroristů potenciálních, ale prostě nevíde to vždycky a teď to hold prostě nevyšlo a došlo vlastně k těmhletěm útokům. Jo, ale jinak to Španělsko, jestli je nějaká země na to připravená, tak ty Španělé asi nejvíc, protože ty s těma muslimama jsou nejvíc kontaktu. Takže jakoby, asi co v tom mají dobrý, no, jestli se to dá takhle říct. Další věc, co bylo zajímavé na tom, jak to celý proběhlo. Jo? Jak byla nejdřív ta v Alcanar nějaká ta exploze, že tam vybuchnul ten dům. A vlastně ty útoky proběhly potom. A výstupy z toho jsou, jo, kdo ví, jak samozřejmě pravdivý, ale tak jako takhle to reportují i ty policajti a tak, že vlastně původně to měl být teda nějaký asi bombový útok, který se lhal tím, že jim to vybouchlo doma, takže oni vlastně zvolili ten záložní plán, že nasedli prostě do těch aut, vyzbrojili se prostě mačetama a falešnýma explozivníma vestama a udělali to, co udělali, aspoň takhle, jo. Takže i to je možná na tom vidět, jak v tom Španělsku, jak to tam je jakoby ve větší podobě, že se tam zase chystalo fakt něco většího.
I s ohledem na to, že ty policajti a ty tajné služby to mají docela pokrytý. Jo, ale když to nevyšlo, tak prostě se hold můžou uchylit těm letem jakoby, prostě fakt jakoby primitivním zbraním, ale jakoby až ďábelsky je primitivním a jednoduchým, že prostě s tím pak není problém. No. Takže jako já, samozřejmě ty teroristické útoky se dějou a jsou jakoby smrtelný, ale jsou malýho rozsahu vlastně. Jo, že, tak já nevím, jestli nemají ty teroristi takové ambice, jo, že by fakt dělali nějaký výbuchy a nějaký větší útoky, no tak jako I jsou výbuchy samozřejmě, jo, jak na tom koncertě. Ale jako když to srovnám právě s tím rokem 2004, kdy zautočili prostě koordinovaně na víc místech a fakt umřelo prostě 192 lidí, tak to je prostě úplně v jiném nepoměru. A teď taky asi chystal něco takového, jakoby nedaří se to. Jo, zase to váže k tomu, jakoby jak moc se toho bát a nebát, no. Jo, že jako říkat to, že se na to máme zvyknout, to prostě, že jo, to je tabu, ale je to tak, jak to je, no. A třetí věc, a to je takový mustek vlastně k té druhé části, vlastně analýza toho, jakoby odkud ten terorismus prostě pochází, a to se potvrdilo i v tom Španělsku. Jo, že největší problém je vlastně ta druhá generace těch muslimů, to znamená ty, co se tam přestěhovali už dřív, a tohle jsou vlastně jejich potomci, který se hledají nějak v tom světě a dostanou se k tomu radikalismu. Jo. Tam přímo byl výklad, že třeba v tom Španělsku tam vlastně žije těch muslimů hodně z různých zemí, jako z různých komunit, a oni se pak cítí ty mladí prostě vykořeněný, nevědí kam přímo náležet i v rámci toho islámu, tak si adoptujou nějakou jakoby nadnárodní, dá se říct univerzální vlastně ideologii muslimskou, ke který se můžou přichýlit, která bude vlastně překrývat všechny ty národnostní rozdíly, a to je právě třeba ten džihadismus, který tak jako tak není prostě hlavní doktrínou islámu, ale je to prostě jeden z těch radikálních prostě radikálních větví. Jo. Ale že tam prostě ten problém je a že leží vlastně trošku dál vlastně do minulosti, je to ta druhá generace a jakoby těch muslimů té druhé generace je prostě po Evropě hromada, že jo, ať už ve Španělsku, Francii, Švédsko, Británie, Německo. Jo, u nás ne třeba, takže v tom to máme asi jakoby lepší, no. Tak jo, přejdeme na tu druhou část, která je i vidět z titulku. Co tam dám? Už nejsem sluníčkář. Já tím asi, jo, začnu tím. Co tím myslím, jo, že už nejsem sluníčkář? Nejde o to, že bych měnil radikálně své názory a postoje. Oni se posunujou a už jsem o tom mluvil, jo. Ale to, co jakoby to znamená, je, že vlastně ze záhlaví kanálu, teďka, když na to koukáte, tak už to je změněný, tak tam vlastně zmizelo to, že jsem sluníčkář, byl jsem na prvním místě, jo, protože jsem to tam chtěl nějak zdůrazňovat jako v rámci nějaký agendy. Takže to tam zmizelo a nechci ten pojem už takhle jako tlačit, nechci se ani tak jako označovat, protože já ani nejsem ten správný sluníčkář, jo, vítač a jakoby fanatik, co si nenechá nic vymluvit a na jedné té straně. No. A co mě k tomu přivedlo, nebo co jsou ty důvody, proč to takhle nechci už zdůrazňovat, jo, proč to tak je, možná řeknu to hlavní, abych potěšil jakoby zase ty druhý, já nechci ani říkat už nácičkové. No. Tyjo, prší, jo, nejenom, že fouká. No, to je jenom voda. Potěším vlastně i ten druhý tábor těch antiislamistů, jo, a těchhle těch, protože to je přesně ten dopad těch diskuzí, jo, a to je o tom, jako, že jsem byl zase dneska hodíkem nadšený, že prostě neuznávám ty druhý názory a hned je odsuzuju. Ty vole. Furt fouká. Tak, že je odsuzuju, ale to prostě není pravda. Já právě ty diskuze, že ho vyvolávám a jdu do nich, ať už prostě, já nevím, s kolegou v práci nebo prostě někde, i na internetu a tak. A dopracoval jsem se takovýmu jakoby kontextu a k faktům, který prostě popírají jakoukoliv idealizaci prostě toho celého problému a zjednodušování, jo. Protože to je to, co jsem ale říkal vždycky, že to je prostě složitější, jo. A to, co právě jakoby mě to spojuje, to, co jsem mluvil o tom Španělsku, o té druhé generaci těch muslimů, jo. Já když jsem jakoby měl trošku tu víc najmější jako výchozí pozici, ze který jsem hodně rychle ustoupil, tak se týkala hlavně té migrační vlny, která byla teď, prostě 2015 a tak.
Jo, že tam kolem toho se tam se to nejvíc rozjelo, tam se nejvíc rozjela ta společnost, tam nejvíc začaly šířit ty manipulace a tak. Ale prostě ten problém s tím islámem a muslimama je prostě mnohem hlubší a jde právě až ty generace dozadu. A to je ten problém, který v té Evropě je. A to je ten problém, který se i do budoucna bude řešit a samozřejmě to vědějí i politici všichni. Jo, že tahle ta migrační vlna to jenom nějak jakoby vyhrotila a přivedla prostě další lidi. Ale problém je v těch komunitách, které už existují, které žijou ať už v nějakých getech nebo v nějakým svým prostředí, kde mají nějaké nastavení. A s tímhle tím je potřeba nějak pracovat. Jo. A tohle nejde marginalizovat, protože to prostě povede tak jako tak k nějakým situacím a problémům, které už vznikají teď. A nejde o nějaký ani terorismus, ale jak byly třeba ty nepokoje různý, nebo obecně prostě chudoba a sociální problémy, který se týkají často menšin, ale kohokoliv se týkají, ale prostě tady to bude taky, ale i ten střed těch kultur, kde prostě ta naše jakoby liberální a nějaká křesťanská kultura až humanistická, tak prostě s tím islámem, který má ty středověký rysy, tak prostě jakoby v souladu není. A i když je můžeme tady tolerovat, tak si stejně myslím, že to je za cenu toho, aby se fakt nějakým způsobem asimilovali, integrovali, aby když už tak provozovali tu víru prostě v těch jakoby osobních rovinách a rozhodně to neměli jako politickou agendu, jo, ale to prostě takhle není a jak je o tom přesvědčit, to bude těžký, takže prostě vnímám tenhle problém a jakákoliv prostě zjednodušení sluníčkový prostě by ho akorát zastíralo a nemístně zjednodušovalo, to prostě tam není, no. Další věc, která k tomu vedla, je ten argument benzínu do ohně, jo, že vlastně já, když jsem takovejhle, tak přelevám benzín do ohně, jo, to už říkal tehdy Pavel Novák, teď jsem se to za Souhodíka dozvěděl v komentářích a já jakoby s tímhle nesouhlasím, jo, protože ten benzín do ohně přilejvají prostě oba tábory, samozřejmě, i ty nenávistný, i ty sluníčkářský, takže jakoby tím chci říct, že nepřijímám to, že bych jako já za to mohl, nebo sluníčkáři, protože za to můžou oba, jo. Ale to není jakoby řešení té situace, jo, říct, že to za to můžete i vy, jo, to je jak prostě partnerský hádky, kdy jakoby jeden partner vám řekne partnerka, že jste nějaký, vám řeknete, že on je stejný, ale jakoby to není řešení té situace, jo. Řešení je samozřejmě teda fakt tím benzínem nějakým způsobem přestat bejt, jo, nezdůrazňovat to a tak, takže to je taky ono, jo, že já to mám pak na konci, ale už o té polarizaci mluvím poněkolikátý, jo. Že vlastně nechci už dál přispívat vlastně k té polarizaci takhle, jo. To, co chci dělat, to řeknu záhy, ale prostě to, že to budu zdůrazňovat a to, že prostě budu šermovat s těma pojmama, tak tomu rozhodně nepomůžu. A třetí věc je, že prostě fakt nejsem asi ten sluníčkář, jak by si ho každý představil, i když ta nálepka se dává strašně jednoduše. I lidem, kteří prostě taky spíš vyzývají k nějaký konstruktivní debatě, ale rozhodně prostě nejsem žádný vítač. Nejsem prostě neobhajuju jakoby islám, že prostě má právo existovat i mezi náma, že můžeme multikulty tady spolu takhle jakoby žít. To prostě si to ani nemyslím, jo. I když jsem to mohl, neměl jsem na to vyhraněný názor, ale teď už to vím jakoby jistě, že ten střed kultur je prostě problematický hodně a jakoby najít nějaký soužití bude těžký a jenom na základě nějakých jako pravidel až byrokratických, který prostě tě nechtě se budou prostě porušovat a budou muset být vynucovaný nějakýma prostě donucovacíma prostředkama jakoby policií a tak a nikdy to nebude asi ideálně šlapat, jo, takže prostě ta nálepka sluníčkář se ani na mě vlastně v finále nehodí a asi nikdy nehodila. A nicméně jak jsem řekl, já prostě neustupuju zase z té své agendy, jo? Jen se mi prostě vy tak jako zpřesnila a vycizelovala. Prostě ty věci, které řeším, tak jsou jakoby furt stejný a ty si myslím, že na těch fakt záleží. Jo? I to dobře shrnuje vlastně tady jeden komentář, který jsem vytípnul, že tam moje agenda prostě jakoby zůstává. Jo? Co mě prostě vadí, je to, když se ta diskuze řídí tím strachem, a až nenávistí, jo. Strach je přirozený, jo. A hodně lidí jsou právě v té pozici, že jako nemají vyhraněný názor, ale že mají prostě obavy a strach, jo. Ale ten je nějakým způsobem oprávněný, ale neměl by řídit jakoby tu diskuzi. Určitě ji neřídí na úrovni nějaký politický, ale
tam pak funguje to rozpojení, že ty teda obyčejní lidi nemají rádi ty politiky, protože na to koukají jinak, až tak pragmaticky. Ale ty lidi prostě spíš se řídí s tím strachem, tak aby ten strach nebyl prostě primární. Jo, strach je zdravá věc, ale jenom v té kontrolované míře. Jakmile vás zahltí, tak prostě se přestane to ovládat a začne vás on ovládat, jo, a to je prostě špatně. Stejně tak je ještě mnohem horší jakoby ta nenávist, ten odsudek rovnou a nějaká paušalizace všech muslimů třeba, paušalizace, no nevím čeho dalšího, ale prostě ta nenávist, jo, jakoby pohon toho jednání. A ať nenávist jakoby skupinová, ale i ta individuální, jo, jak hezky tweetnul, že jo, Obama nejvíc lajkovaný tweet vlastně v historii o tom, že prostě žádný dítě se nenarodí s tím, že by prostě nesnášelo někoho na základě náboženství, rasy, jo, barvy kůže. Jo, ta nenávist tam prostě není. Podívejte se na malé děti, jak jsou, když dokud se neskazejí, ať už svýma rodičema, který je učí baseballkama mlátit cikány nebo tak, nebo něčím jiným, tak prostě se nikdo takhle nenarodí. A ta nenávist není prostě přirozená. Jo, je přirozená, já nevím, agresivita třeba. Jo, tyhle ty chvilkové emoce, ale nenávist je cit, jo, to není emoce, to je dlouhodobá věc, která prostě musí nějak vzniknout, být nějak vypěstovaná a udržovaná, protože není prostě přirozená. Tak aby ta neřídila tu diskuzi a ty naše životy taky. A třetí věc je, že co mě fakt vadí, jsou přesně ty, jsou jakoby manipulace a ty lži kolem toho, který prostě jsou nástrojem pro tu polarizaci a pro to jakoby boj těch dvou táborů. Jo, a ty manipulace jsou na obou stranách. Jo, já sám prostě taky kolikrát, já jsem o tom mluvil, že to dělám i jako na schvál, jo, ale že prostě podávám ty argumenty třeba nějak, jo, nebo záměrně něco zjednoduším, aby to mělo nějaký říz, aby to prostě i bylo třeba kontroverzní. Ale ty manipulace jsou prostě na obou stranách a hlavně ty lži, jo, když to bude nějaký přibarvený, tak dejme tomu, jo, to si chci být alibisticky, abych si obhájil to svoje, jo. Ale jakoby ty ryzí manipulace a lži a takový jakoby zjednodušení, to je přesně vidět i v tom komentáři, jak jsem ho tam měl. Jo, že se používají výrazy, které prostě jakoby vedou k nějakým emocím, že se prostě z jedné události dělá hromadný závěr, že se vytváří kauzalita tam, kde není. A tyhle ty jevy, které prostě jsou zase na obou stranách, ale já je častěji si vídám nebo sleduju je prostě u toho druhého tábora, tak ty mě tam vadí, jo, protože prostě ty odvádějí pozornost od toho nějakého pragmativního, konstruktivního řešení. Jo, to, co by mělo místo těchto věcí vládnout, je prostě nějaký klid, nějaká racionalita, ale racionalita je jakoby permanentní, jo, protože můžete říct, že někdo je racionálně rozumný, že si zjišťuje jakoby fakta, jo, ale často pak to zjišťování fakt a pravdy se hnedka zatíží zase nějakýma těma emocema a pocitama a tak, jo. Takže taková ta přísná racionalita, až prostě nějaká chladnokrevnost. Jakoby odproštění se od emocí, dá se říct. Když se tyhle problémy musí řešit, tak se musí odprostit od emocí, ale i třeba od politické korektnosti. A řešit se fakt věcně. I za cenu, já nevím, nějakých nepříjemných rozhodnutí, jo, protože když se řeší tyhle ty věci problémové, které fakt i rozdělují společnost, tak nikdy nebudou všichni spokojení, ale prostě jiná cesta není. Takže aby to bylo ne na základě strachu, nenávisti, manipulací, ale prostě věcnosti, racionality, klidu a chladnokrevnosti. Až. A to, co je určitě důležitý, to, co mám tady jako poslední, to je to, co vlastně jsem dělal celou dobu a to si myslím, že jakoby je ta cesta, už jsem to zmiňoval i na tomhle místě, když jsem mluvil o vlastně syntéze protikladů, že důležitá je prostě ta diskuze. To, aby ten každý hlas byl vyslyšený. I hlas toho nejšílenějšího konspirátora a vlastně pošuka. Tak je potřeba si ho vyslechnout. A nějakým způsobem ten jeho pohled na svět jakoby akceptovat, že může jako existovat. Ne ho odmítnout, že seš debil prostě a nemáš právo si tohle myslet vlastně. Každý má právo si myslet, co chce. I to může říkat. Jo, takový to, jak říkal Voltaire, že, jo, že nemusím váš názor respektovat, ale budu se bít za to, abyste ho mohl vlastně prosazovat. Tak aby prostě tato možnost byla, aby do té diskuze byli připuštěni jak Zemanovci, Trumpovci, Okamurovci, ale i prostě sluníčkáři, hippíci, levičáci. Jo. I jakoby všichni mají mít slovo, i já nevím, i zločinci, jo, nebo prostě já nevím, uchláci, jo. Ať už já nevím, tak teplouši homosexuálové už ani tolik ne, ty už jakoby si o to říkají sami, jo, ale já nevím, i třeba všechny ty tabuizované témata, jako já nevím, nějaký pedofilové nebo tak, jo, tak ta diskuze a to otevření těch témat je vždycky přínosnější než nějaká tabuizace
a nějaký nálepkování a nějaký prostě odmítání cizích názorů a priori prostě ještě předtím, než se vyslechnu. No. A smyslem toho je, aby to vedlo k nějakému společnému řešení, nějaký konsenzus. Zase, nikdy ty řešení neuspokojí všechny. A to, o tom je i ta celá politika, jo? O těchto těch kompromisech, konsenzech, že se prostě dělají nějaký jakoby středový řešení, protože jakoby to je, jakoby je to špatně nebo dobře, to je takový to, jak se vzývají různý vůdci autoritativní režimy, že prostě tam to funguje dobře, jo? Že se to věci nezadrhávají a jsou to takový radikálnější řešení. Ale prostě nakonec ta demokracie a takový tohle hledání kompromisu je asi to, co nadělá nejméně škody. Jo. Jsou to sice takový plochý řešení, často pak sklouznou nějaký byrokracii, ale zase nadělají nejméně škody a nejméně vlastně užitku. Jo. Ne nadarmo, prostě jsou Číňani třeba mistři byrokracii, protože v Číně je jakoby ten hledání toho středových řešení, té zlaté cesty, té harmonie mezi těma protikladama, to je vlastně v rámci jejich světonázorů jakoby mnohem víc znát než u nás. Jo. Ten východní pohled je takovej. Tak tím spíš jsou i Číňani mistři v té byrokracii a byli už ve středověku, protože ta byrokracie je odpojená od emocí, od dobra a zla. A je prostě takhle až technokratická. No. Takže taková politika jakoby asi pak bude fungovat nejlíp. Samozřejmě ty emoce a tak jsou potřeba. Jo. Jsou potřeba pro to, aby ty lidi, třeba který tam jsou v té politice, aby byli uvěřitelní. Jo, ale já si dokážu prostě představit politika. Jo, představu si politika, který je na jednu stranu lidský, emotivní, jo, a dokáže tak mluvit, ale na druhou stranu v té reální práci prostě řeší ty věci pragmaticky až teda chladnokrevně, jak jsem říkal. Jo, já to taky tak dělám, jakoby i třeba v práci, kde když už teda přijdu do osobní roviny, když jako manažer prostě i třeba jednám s lidma, tak na jednu stranu jakoby se zaměřuju na ty jakoby měkký principy a taktiky, nebo taktiky, přístupy. Jo, a je to o té nějaké psychologii jednání prostě s lidma a nějaký přesvědčování a i třeba nějaký politice a ovlivňování, dá se říct, kolikrát. Ale stejně jakoby jádro té práce je ta prostě ta chladnokrevná profesionalita bez emocí, jo. Ať už co se týče třeba i sporů nebo nějakých jakoby hledání řešení, tak tam to je zase jako v té politice o najítí nějakého kompromisu a o nějakým profesionálním přístupu, který nakonec je vyžadovaný, jo. A podle mě tyhle dvě složky jdou spojit, jo. Ta osobní emoce s tím jakoby obecným, racionálním a bez emocím řešení. Tak jo, to by bylo všechno. Nějak jsem si někam dopracoval, ani jsem nevěděl, kam to doputuje. Takže tak, no. Zase to bude takový zase konečně klidnější video, ne se stovkama zlídnutí, jako jsem vyprodukoval teď nedávno, i když jsem za to rád, ale vlastně cítím, že tam už je nějaká ztráta té osobitosti, takže tady je zase něco osobnějšího. Už když jsem šel sem na tohle místo, tak jsem si říkal, že bych ty vole už měl něco natočit o anime. Jo, protože to tam taky nějak mám v tom záhlaví a prostě některé věci, hudba se trošku rozjela, ale já nevím, ten management tam taky nemám, teď už zase mluvím o sobě jak manažerovi. Prostě chci zase nějak se dostat k těm civilnějším tématům, abych nemusel i tolik řešit prostě ty muslimy a já nevím, co všechno dalšího. Jo. Protože ten každodenní život, co máme tady a teď, a i ty zábavy a taková ta povrchnost a jo, to, o čem ten YouTube hodně je, prostě o takový jakoby jednodušší zábavě, tak to vlastně je dobrý taky, no. Takový to chléb a hry. Takže chléb a hry se dají, no tak chléb je chléb, ale hry se dají říct jako YouTube. Tak jo, už zase tady melu z paty něco tahám. Takže pokud se vám video líbilo, klasika, tak dejte like. Pokud tohle vidí jenom lidi, co už mě odebírají, takže odběr dávat nemusíte. Sdílet, má to cenu sdílet, stejně tyhle videa se zase nesdílej, takže stačí ten like. A samozřejmě komentář. Díky moc všem, co mě takhle pozorují a pravidelně komentujou. Jo, na některé komentáře se vyloženě těším. Jo, od Kálose, od Johna. Takže díky za to. Ale i od dalších samozřejmě. A uvidíme se u dalšího videa. Další bude zase asi z auta, abych si ušetřil nějaký čas. Tak jo, mějte se. Čau.